A dámy a pánové, vítejte do dalšího videa z Brawl Stars. Tentokrát takové update videjko, jak vidíte, tak jsem se odemknul Brawlera Angela, bohužel jsem to nenatočil, čehož dost lituju. Já taky přidal nový mod Trophy Escape, který dneska budu hrát. A budu hrát za Angela. Protože jakože párkrát jsem za něj už hrál, ale zrovna jakože moc nevím, co dělá pořádně, takže... Jediný, co vím, tak je to sharpshooter a že se mu nabíjí útok. Bum. A on může i rozbít takhle ty vázy, nebo ty vázy jsou normálně rozbitelný. No to nevím, ale trochu si stlumím zvuk, protože mi to strašně hřve. Vezmu Power Cube. A proč mám -1 trofí? Teďka v tom Trophy Escapeu. Jakože ve zkrácení vám řeknu, tady prostě zabijte brawlery a získáváte za to trofeja, který musíte vzít a dostanete za to trofej a pak můžete tady takhle zdrhnout s tím portálem, anebo prostě vyhrát. Tak, teďka sejmu toho prima, doufám. Hop, hop. To je blbeček. I když možná spíš chytrej než blbeček, protože kdyby skočil na mě, tak bych dal ultinu a umřel bych stejně. Plus pohárku. Dám play again. A pak zahraju i pár knockoutů. Ale tenhle update je dost dobrý. Je Brawl Pass Plus. Takže si ho asi pořídím. Nemůžu to slíbit, ale asi jo. A tady ten nový Brawler je mega dobrý. A už se těším, až vyjde ta druhá mýtická Brawlerka. Melodia, myslím, že to bylo to jméno té postavy. Ale teď se nejsou jistý. Tak, mám jednu trofej už. Trefím box. Nice. Tak a Hank se 2 trofejema. Nevím, jak jich teda sehnal takhle rychle už 2. Ale teďka o ně přijde a já se je vezmu. Tady to time to escape, to znamená, že ty portály už jsou funkční a můžete začít zdrhat. Kde by vás to zajímalo. Ale to už jste asi poznali. Bum. Ultinu. Ona v ní stojí. Ta hloupá. Tak, tykej tady v tom keře. Jo, já ji trefil. Prosím, že umře net. Yes. Mi to nějak jde dneska. Se divím. Dáme ještě Trophy Escape a pak půjdeme na knockouty. Jak jsem slíbil. A teď můžete vidět i nádherný skiny. Je tam i ten Have Edgar, o kterýho je soutěž na YouTube. Takže jestli chcete, vydával jsem video, tak mi to můžete jít hodit lajkoš. A znova tu připomínám, pokud ještě nemáte zakliklý odběr, tak ho majzněte. A jestli chcete, tak můžete majznout i tlačítko lajku a zvonečku, abyste nepřišli o nový videa, až vyjdou. Jako třeba předpokládám, že teďka budu natáčet za pár dní další Kroupuš. A možná mě napadlo, že bych mohl udělat novou sérii, kde hraju za jiný brawlery. Můžete mi napsat do komentářů, který brawlery byste chtěli, abych dal na rank třeba 20 nebo tak. A já bych z toho mohl udělat video. Nebo mi můžete napsat do komentářů a hru, kterou byste chtěli, abych natočil. Dáme ještě jedny teda Trophy Escape, protože na to mám quest, takže musím jednou ještě vyhrát. Ale ono jakože se nedá říct vyhrát tady, ono spíš utíct. Protože je to Trophy Escape, útěk s trofémy v češtině. Pro ty, kteří by to chtěli vědět. A jdu do tam. Sejmu toho Rika, kdyby to šlo. To bych se ještě musel umět trafit. No a teďka umřu na Boťoura. Nice. Tak ještě jednou, ale pak už fakt jdu na knockouty. Chci to vyhrát, protože na to mám quest.
a budu mít pak Star Drop v Brawl Passu. Myslím, že budu mít Star Drop. Nejsem si jistý, ale myslím, že bych ho měl mít. Takže si dát win. A také je to quest za docela dost hodně XP. Jen já jsem si netrefil. Jo, a tady to můžete vidět, že ten Angela může chodit po vodě. Přesně jako Eve. Z začátku jsem myslel, že by byla dobrá strategie jít tady takhle na tu vodu, jakože, ale ona je tam bariéra. Takže to nejde. Teďka sejmu oba dva. Bum a bum. To je hodně trofejí. Jas 4. A tady je hnedka robůtek. Takže ho trefím. A hnedka jedna navíc. Takže 5. Jas, musím ještě někoho najít. On utíká. Ne, to nesmím ho nechat zdrhnout. Nebo on nezdrhá? Jo, zdrhá. To je jasný, proto je to žlutý. Ne, on to stihnul. Ale pořád mi to dalo 4 pohárky. Takže se to počítá. Aha, ale oni za to byly coiny. To jsem si nevšiml a myslel, že jsou to tokeny. No tak nic. Aspoň jsem splnil další quest. A strašně moc týrů. Tak. 1000 coinů. Ano, Star Drop, jak jsem říkal. Super rare. Další 100 coinů. Kredity. Další Star Drop. Super rare. A gemy. 10 gemů. Kolik já mám vůbec teďka gemu? 14. Kouknu se, co je to za odměny v tom Brawl Pass Plusu. Já jsem ten Brawl Pass si ještě neprojížděl. Abych viděl, jestli se to vyplatí. Teď ty skiny nevím, jestli budu používat, protože když se jak si podíváte na můj účet, tak mám všechno jakože na decentních pohárkách, ale je tady jeden jediný brawler, který ho nemám na decentních pohárkách, takže nevím, jestli si mám šetřit coiny na Hypercharge na Edgara, anebo upgradenout Angela. Jelikož tohle video je o něm, tak ten jeden upgrade si zaslouží a ten gadget. Master Fletch. Jo, to je, že může prostřelovat skrz ty stěny. Takže to si pořídím. Tak a dáme teda na knockout. Tak. A jak se těšíte, že bude další update sezóny a vyjde další nový brawler, nebo jak se těšíte na ten Search a ten Chuck skin, protože ještě nevyšle. Já se na ně docela dost těším. Jsme tady 2 Angelové, cítím se, jak kdyby to bylo podvádění. A vážně jsem se netrefil. Já s tím neumím vůbec mířit s tím Angelem. Ale počkat. No tak teďka jsem to vyplejtval úplně tu gadgetu. Tak, stoupnu se do toho toho. Tak a trefím jí. A znova. Yes. Tak. Já si to budu šetřit radši, abych to mohl použít, až bude někdo mít málo hápek, jako třeba tahle bibina a trefil jí. Tak. Bum. Bum. Hop. Jo, bum. Skočila přímo do toho. Teď by se mi to hodilo. Bum, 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 bum. Pojďte na číslo 2. A jet. Yes. Výhra. Plus 8 pohárků. Tak. Plus 9. Plus 20. Kouknu se na co mám questíky. Mám questy na rankedy akorát, ale rankedy budu hrát v jiném videu, to už mám naplánovaný, že bych někdo udělat video čistě z rankedů. Zase nemůžu to slíbit, protože na to bez tak zapomenu, ale chtěl bych to někdy splnit, že bych udělal video čistě z rankedů. Tak tyhle to jsou poslední knockouty, který zahrajem a pak bude konec update videa.
Takže ještě rychle shrnu, o čem vlastně celý tenhle update byl. Přidali nového Brawlera a byla nová sezóna. A je nová sezóna. To je vlastně celé, o čem tento update je. Přidali nový pěkný mapy a přidali Trophy Escape. Rychlý shrnutí tohohle updateu. Tohle je přesně, co je ten gadget a neumím používat, ale vůbec. Dá to ten gas? Dal, dobrý. Podle mě by je třeba Angela docela dost OP, ale můžete to sami vy zhodnotit, tak je podle vás silnej. A jestli si říkáte, Dragonexi, ty jsi slíbil tier z Brawlerů, až bude nový update. Ještě chvilku počkejte, až vyjde ten další nový Brawler, tak ho udělám, abych ho nemusel pak znova předělávat, až vyjde. Tak, jak jsem říkal, tohle je poslední hra tohoto videa. A čus lidi a uvidíme se u dalšího videa.